vás zdravím u dalšího pokecu s Drzou. Asi jste zaregistrovali, že teďka je na kauzi takový trošku chučí období, nebo mně teda přijde, že se toho moc neděje. Nevím teda, jestli mě něco míjí, jestli jo, tak se když tak omlouvám, je pravda, že za poslední dobu jsem si dala trošku pohov s tím YouTube, protože jsem zase potřebovala takový trošku voraz. A říkala jsem si, že s čím jiným se vrátit, než právě takhle s Drzou Lilian, kde si teda probereme takový věci, které se přece jenom jakoby udály a stojí třeba za zmínku, ale není to vyložené na nějaký úplně hrozný rozpatlávání. Ale jsou tady nějaké věci, na které jste se mě ptali třeba na streamu, anebo které jste mi psali pod status na Facebooku, že byste třeba ode mě na to chtěli slyšet názor. Takže dneska si zase hodíme takový jako odlehčený pokec. No a první záležitost, kterou bych začala, je teda návštěva Nocou Fany Any u Jana Krause, respektive v show Jana Krause. Já bych jenom na začátek chtěla říct, že tuhle tu talk show mám strašně ráda, protože jakože si tušíte, tak já mám prostě ráda sarkazmus a takový ty ironický poznámky, takže vždycky, když Jan Kraus má nějakého jako zajímavějšího hosta, tak se kouknu, netvrdím, že koukám na všechny díly, to zase ne. Takže jako já třeba sama jsem si říkala, že jednou bych do té show Jana Krause byla docela ráda třeba pozvaná, jo? Jako kdybych byla samozřejmě, co se týče YouTube, nebo co se týče nějaký profesní stránky úplně někde jinde, ale jenom to pozvání, že by pro mě byla hrozná čest, protože fakt se mi líbí, co Jan Kraus dělá. No, ale musím říct, že po té návštěvě Nocou Fany Any jsem už k tomu taková vlažná a nevím, jako jestli je to úplně její chyba, anebo chyba Jana Krause právě, že ten rozhovor asi nevedl tak, jak já bych si představovala, anebo jestli třeba s tou Ani to ani moc nešlo, ale řekla bych, že ten její výstup tam byl takový trošku fópa. Já chápu, že asi dostala nějaký instrukce, aby si sebou třeba vzala kosmetický kufřík a asi dopředu věděla, jako co se bude dít a nedokázala prostě asi úplně ovlivnit celý to dění tam, takže asi jakoby je to víc chyba teda jako té produkce, že nakonec z toho byl spíš takový trapas, než nějaký jako hezký rozhovor, který by třeba přiblížil i ten svět youtuberů. Myslím si, že se Zachym vlastně to dopadlo trošku líp, ale myslím si, že Zachy tam byl snad hnedka jako první nebo druhý host, a Nocou Fany Any tam vlastně byl jako třetí host a to je většinou jenom takový jako člověk do počtu, nebo spíš taková cvičená opička, která tam má za úkol pobavit lidi. A bohužel si myslím, že tak právě dopadla ta Nocou Fany Any. Já teda oceňuji, že Nocou Fany Any zachovala chladnou hlavu a i když to byla vlastně taková celkem nepříjemná situace, nebo aspoň mě by teda byla nepříjemná, tak se snažila třeba o nějaký vtípky a byla furt prostě taková v pohodě a přistupovala i na ty vtípky Jana Krause, který mě třeba kolikrát ani nepřišly tak vtipný jako obvykle. Třeba konkrétně to, když pořád jakoby dělali nebo hráli spolu tu hru, že natáčí na zrcadlovku a ona mu leze do záběru, tak to mi třeba přišlo zrovna trapný a přišlo mi jako, že tohle se tam moc nehodilo. A říkala jsem si, že jako čest tý holce, že jako nějak nezrudla a že prostě si opravdu zachovala to svý dekorum a já nevím, že se tam prostě pořád chovala na úrovni, jo, protože kdyby jako mě takhle tam pořád třeba nějak okřikoval nebo do mě nějak ryl, tak já bych pak do něj asi ryla taky. Na druhou stranu, já jsem asi člověk, se kterým by ten rozhovor možná trošku vedl, nevím, možná, že si fandím, že přece jenom jako já dělám trošku jiný styl tvorby, přece jenom jako Nocou Fany Any pořád nakupuje a pořád se maluje, takže tam prostě hold měla za úkol Jana Krause nalíčit a co k tomu dodávat. Ale jako myslím si, že s ním mohl trošku ten rozhovor vést, i když tam teda ve vystřižených scénách na YouTube nějaký takovej náznak je, tak bych řekla, že toho bylo docela dost málo a myslím si, že youtubeři jako takový vlastně z toho jejího podání, jak to vlastně dopadlo, vylezli jako úplně totální trotlové. A říkám, nevím, jako jestli je to úplně její vina, nebo vina Jana Krause, nebo prostě té produkce, protože samozřejmě si uvědomuji, že asi to opravdu bylo předem daný, co se tam bude odehrávat, no. Každopádně, jak jsem řekla, já vlastně celou tu událost považuji za takový docela trapas. Jak říkám, kdybych tam byla já a probíhalo to tak, jak to probíhalo, tak by mi tam bylo teda strašně trapně a buď bych začala být nepříjemná a nevím, nebo nějaká zakřiknutá. Každopádně mi se to prostě nelíbilo, no. Myslím si, že jako sledovanost to má docela slušnou na YouTube ten díl a že jako spoustu lidí samozřejmě potěšila a že pro ní je to čest a pro jí maminku tam je čest, samozřejmě, že tam měla jako celou svou rodinu, byl tam i AMkou teda musel zase zavřít oči, než koukal do kamery, teda to je ironie, že jo, koukal. Což se mi teda taky zdálo teda hrozně trapný, to bylo zase ve vlogu tý Nocou Fany Any.
Takže jako chápu, že prostě ona je za to třeba ráda, že pro ní je to opravdu super a událost. Za mě je to spíš trapas a kdyby se něco takového jako mně stalo a takhle to celé jako nějak proběhlo, tak bych z toho prostě nebyla úplně šťastná. No a další téma, teda je ta nejnovější Kazuma One Man Show. Mně se teda nechce úplně jakoby popisovat do detailů, o co tam šlo, když tak se na to prosím vás koukněte. Šlo tam v podstatě o to, že kdysi dávno v prostředu, teďka nevím, jak je to dlouho, jestli je to čtvrt roku nebo půl roku, byl nějaký takový divný týpek, který měl vlastně Tourettův syndrom, takže furt vykřikoval nějaký sprostý slova, měl naprosto úchylný byt, měl tam prostě rakev, ve který údajně měl spát, měl tam vystavený urny, o kterých teda tvrdil, že jsou to vlastně ostatky jeho bývalý přítelkyň, v koupelně měl vlastně vanu s nějakýma rybičkama, který mu měli jakoby ožižlávat kůži, protože měl lupenku, takže by jako mu to mělo pomoct. Na té vaně měl ještě nějaký kruh nafukovací s nějakou žirafou, nebo já nevím, jaký to bylo podobě. Do toho teda, jak říkám, měl ten Tourettův syndrom, takže furt vykřikoval prostě nějaký sprostý slova nebo nějaký random slova a prostě celý byl takový jako nějaký divnej. Půlka národa si myslela, že vlastně je to nějaký herec nastrčený primou, že jako exoti tam jsou v tom prostředu, ale že takovýhle exot už je opravdu moc, že to snad ani není možný. Já jsem na to teda přiznám se nekoukala, já jsem se na to koukla až v té době, kdy vyšla právě ta Kazuma One Man Show, tak jsem se podívala zpětně jenom na ten díl, kdy vařil právě jako tenhle ten divný týpek. Abych to teda jako nějak shrnula, tak vlastně vyšlo najevo, že herec to teda nebyl, ale nebyl to vlastně ani klasický regulární soutěžící, že to byl teda herec nastrčený od Kazmy. No a probíhalo to teda údajně tak, že Kazma měl v tom bytě, kde se vlastně odehrávalo to vaření právě tohohle z toho herce, udělanou takovou místnost, ze který všechno řídil. Dokonce tam nechávali dovíst jakoby od pana Vaňka, teďka nevím, jak se jmenuje křesním, takový ten přední český kulinář, který dost často vystupoval i s Polreichem, tak ten mu tam vlastně vařil a tou stěnou mu tam podávali do trouby právě to dobré jídlo a on vlastně do trouby strkal nějaký jako úplně neskutečně hnusný jídlo prostě ze šílených surovin, takže tam měla být ta ironie, že vlastně on tam strká hnusný jídlo a potom vytáhne prostě úplně tu lábuš a ve finále ty lidi v tom prostředí mu to ještě skritizují, i když jako evidentně prostě je to dobré jídlo, protože to dělá právě že ten Vaněk. No a prostě celkově mu dávali instrukce, co má teda dělat, že jo, to, že on tam prostě furt vykřikoval nějaký takový ty sprosťárny, jako televizní píča, televizní čurák, prostě jako takovýhle záležitosti, takže jim tam v podstatě tak nějak jen tak jako legálně nadával, že jo, protože člověku s Tourettovým syndromem asi nebudete úplně nic vyčítat. No, takže co se týče tohohle toho dílu, tak já musím říct, že si myslím, že to byla bouda od začátku, ale i až do konce. Já mám prostě takovou teorii, že i když teda rádoby my lidi, který jsme podělaný od Kazmy prostě celou dobu, že jo, protože si myslíme, že se jakoby něco děje, teďka on vypouští prostě nějaký zprávy prostě do médií, že jo, neřekne prostě, že zatím je on a tak dále, tak i v tu chvíli, kdy vlastně se to konečně teda rozuzlí a kdy se teda přijde na to, jak to teda bylo, tak si myslím, že i v tu chvíli prostě je to poděl na ty lidi. Že prvotní zájem Kazmy je prostě podělat lidi a ve chvíli, kdy si myslíme, že jako konečně se na to přišlo, tak jsme prostě nepřišli vůbec na nic. A kolem mi to tak přijde právě po tomhletom posledním dílu, protože je tam takových jako spousta nesrovnalostí, které mě přijdou opravdu takový divný, nebo ne nesrovnalostí, jako já si prostě myslím, že určitý ty situace jsou tam takový až nemožný. Když si vezmete, kdo se tam zúčastnil, jo, tak tam byl vlastně ten nastrčený herec, to byl jako ten hlavní s tím Tourettovým syndromem. Potom tam byl druhý nastrčený herec vlastně od One Man Show, aby on mu pomáhal se dostat do nějakých určitých situací, aby to tam taky trošku vedl, že jo. Pak tam byla teda nějaká holčina, údajně striptérka nebo co, která byla teda hrozně nepřátelská a nakonec tam za sebe poslala toho svého manžela, který byl snad ještě horší, protože měla nějakou chřipku nebo alergii. Dál tam teda byla jedna babička, která byla teda hrozně milá a ta podle mě jediná jako tam nebyla jako nastrčená. A potom tam byl teda ještě jeden týpek, který byl takovej divnej, prostě zase, prostě takovej hrozný exot, který tam vlastně furt natáčel ty medailonky od nějakých popelnic, což mi teda přišlo hrozně vtipný, protože pokud vím, tak on vlastně vařil i to jídlo jako z nějakých vlastně vyhozených věcí, prostě aby se neplejtvalo, tak jsem si říkala, že tam snad stojí u těch popelnic, jakože kdyby náhodou tam někdo něco vyhazoval, tak aby si to rovnou mohl vzít, aby mu to nikdo nevyfouk.
Jo, takže mě těch divných lidí tam přišlo jakoby až moc a přišlo mi, že se tam jako strašně nabízel třeba ten chlap, který se tam do něj pořád navážel. A potom ten chlap, který teda vařil vlastně z těch zbytků z toho jídla, jo. Kazma teda přiznal jenom ty dva nastrčený lidi, a to teda konkrétně právě to s tím Turetovým syndromem a toho druhého, který mu vlastně napomáhal v těch situacích. Ale já jsem prostě přesvědčená o tom, že byl nastrčený i ten zbytek, možná teda kromě té paní, jo. Ale myslím si, že jako takováhle sbírka exotů, to se fakt jako jen tak prostě nevyskytne. Myslím si, že tam byli opravdu domluvený úplně všichni. Myslím si to i z toho důvodu, že jakoby jsou tam taky nějaký právní okolnosti, jo. Vemte si, že když třeba jdete do televize, když vás tam teda chtějí, tak asi podepisujete nějaký papír teda s tou konkrétní firmou, že tato vás teda může natáčet, že tato může teda používat ten materiál asi jak chce, prostě do zblbnutí. Ale Kazma žádný takovýhle podpis asi neměl, že jo? Takže já si myslím, že tohle je jako hrozný průser, jo? Když si natáčíte lidi bez jejich svolení, což on v podstatě udělal. A další věc je ta, že si myslím, že ani Prima by mu to nenechala takhle jen tak projít. Takže já si myslím konkrétně u tohohle dílu, že se nějak domluvili s Primou, že se teda podělejí o nějaký prospěch, že teda ten Kazma, dejme tomu, bude mít reklamu pro nějaký ten ústav pro léčbu toho Turetova syndromu, bude mít samozřejmě prachy. A Prima bude mít sledovanost jako kráva, protože já si myslím, že jako tohle fakt jako už nebylo možný, jo. Jak říkám, už z těch důvodů, co jsem zmínila, další záležitost byla ta, že jako některé ty věci prostě byly naprosto absurdní, co se týkaly právě toho hlavního s tím Turetovým syndromem, prostě Onderka, jo. Já teďka jako nepoužívám vůbec toho jeho jméno, jo, že spí v rakvi, že tam má vystavený ty urny, mně to prostě všechno přišlo jako přitažený hrozně za vlasy, jo. Kdyby to nechal, dejme tomu, jenom u toho, že má Turetův syndrom a lupenku a u toho, dejme tomu, já nevím, že má třeba tu místnost sadomaso někde v tom sklepě, tak si myslím, že by to bylo až prostě, že by to opravdu bylo tip-top, aby tomu někdo uvěřil. Jo, ale myslím si, že jako to, že by tam byl takovejhle jako až moc divný člověk, tomu už by prostě nevěřila ani ta Prima, asi by si to nějak proklepli, prostě tohle to jakoby není možný. Takže já si prostě myslím, že celkově to byl podfuk i právě s tím konečným jakoby odhalením, no. Když tak mi dejte vědět, co si o tom myslíte, já prostě Kazmovi nevěřím ani nos mezi očima, jako má ode mě jako prostě neskutečný obdiv, protože ten kluk dokáže vyhnat věci do neskutečných extrémů a vůbec se toho nebojí, ale myslím si, že tady to byl takový přestřel a takový dost neuvěřitelný. Dál se mě na streamu hrozně ptali na jednu holčinu, která natočila video o tom, jak se teda holí tvář. Údajně nějak kvůli tomu, že když si vlastně dělá make-up, tak to zůstává prostě na těch chloupkách a prostě je to lepší jako celkově, když tam ty chloupky nejsou. A já teda jako pro tyhle ty metody úplně nejsem. Slyšela jsem teda snad od Beauty by Kitty, že to je jako úplně úžasná metoda, že to je jako fakt dobrý a tomu člověku nějak prospěšný. Ale já jsem samozřejmě naučena asi jako téměř všichni ostatní, že čím víc jako nějaký místo holíte, tak tím víc vám tam rostou chlupy a tím tvrdší. Já už jsem jako někde slyšela, že tohle to bylo vyvrácený, že tvrdost a hustota těch chloupků jako nezávisí na tom, jak moc se holíte, ale prostě je to daný nějakým vývojem toho člověka. Ale stejně, i když jsem tohleto slyšela, tak já bych si teda jako konkrétně v obličej neholila. Jako ještě bych zkusila, dejme tomu, ruce. Jo, že tam hold, jako když zarostu jak Brežněv, no tak prostě si to nechám jako vydepilovat nějak laserem. Ale zrovna ten v obličej bych asi úplně neriskovala. Jako takový ty místa, jakože pod nosem, že jo, anebo prostě jako v obočí a tak, jako to je jasný, to si asi člověk udělá. Ale že bych si holila celý v obličej, tak do toho bych teda v žádném případě nešla. A fakt bych se stejně bála toho, že jako to bude daleko horší. Jako dokážete si představit, pokud se to opravdu stane a tý holce začnou růst prostě normální klasický fousy, jako to bude docela krutý. Myslím si, že za to riziko to jako úplně moc nestojí, no. Takže to bych tak tomu řekla, že pokud prostě je to nějaká metoda, která prostě je prospěšná, tak budiš, ať se to lidi dělají, ale já tohle to teda rozhodně vynechám. Pak tady mám téma falenky a jeho sociálního experimentu. Už když jste se mě ptali, jako jaký mám názor na falenku, já jsem vám říkala, že mi ta holka jako nepřijde nějak vtipná a nepřijde mi ani třeba trapná, třeba jako Petra Lovliher, anebo blbá, třeba jako Týnu Střešničková, abych jí sledovala.
Takže jako já jsem jí nikdy nevěnovala moc pozornost, ale získala si ji teda tím sociálním experimentem, který natočila. A ne teda zrovna v pozitivním slova smyslu, protože fakt se mi to zdálo teda strašně trapný. Vůbec bych tomu teda neříkala sociální experiment, ona k tomu teda dala dovětek, jak naštvat lidi. Ale já bych ani neřekla jako jak naštvat lidi, ale spíš jak se strapnit, protože to, co tam předváděla, to byla teda nehorázná trapárna. Ať už to bylo teda to ptání se lidí, jestli ji třeba neznají, nebo bafání na lidi na eskalátorech, nebo to sedání si před eskalátorama, nebo to půjčování toho autíčka, mně to všechno přišlo prostě tak hrozně trapný. Já všeobecně jako nemusím nějaký takovýhle pranky a sociální experimenty, protože kolikrát je to fake. Ty sociální experimenty bývají i dost často vyhnaný tak, aby spíš vyvolávaly nějakou lítost, jako třeba to, když nějaký bezdomovec je poctivý a potom ten youtuber mu jako dá, jako, že je hrozně hodnej, prostě nějaký jako finanční obnos a teďka jako je to prostě hrozně dojemný. Takže já tyhle ty věci nějak extra moc nemusím. Co se týče pranků, tak pokud to někoho obtěžuje, tak to jde úplně mimo mě, přijde mi to hrozný. Třeba dejme tomu Twixáci, když tam polejvali vlastně lidi na záchodcích nějakou tou bílou tekutinou, aby si teda mysleli, že vlastně se na někoho udělali, tak tam kolikrát někomu snad zničili v oblečení nebo boty, tak tohle jsou prostě takové věci, které už hraničejí s obtěžováním, nebo které v podstatě jsou obtěžování a já to nemám ráda. A Falenka to konkrétně pro mě taky vyhnala až do té podoby, kdy mě jí za ní spíš trapně a přijde mi to spíš jako obtěžování, než že by to k něčemu jako by mělo být. Takže za mě byl tohle totální přestřel, jako nevím, jako co tím získala, jestli prostě jenom nějaký video, aby opravdu to byl virál, aby se jí každý vysmál, aby si řekl prostě, jak je trapná, nebo jestli jí to fakt něco dalo, já nevím, ale prostě já by těma lidma taky snad normálně jako jednu střihnu. No a když jsme teda u těch prankstrů, tak bych teda zmínila TV Twix, ale ne v souvislosti s prankama, ale spíš s těma jejich výpravama do těch opuštěných budov. V tomhle případě zrovna beru i to, že jdou prostě na hranu i nějakého zákona, protože je jasný, že když už se chcete někam dostat do nějakých budov, tak většinou bývají hlídaný a většinou vás tam prostě nikdo jen tak nepustí. Jo. To by opravdu musela být asi Česká televize a museli byste říct, že chcete natočit nějaký dokument. Takže chápu, že nějaký to riziko a porušování pravidel tam musí být, takže tohle bych vůbec neřešila. Ale co bych jim teda vytkla, je to, že vždycky se na to hrozně připravujou, že strašně prostě to okecávají. Ten Danny tam prostě říká, a potřebujeme na to tyhle tepláky, tyhle boty, tuhle bundu, máme sebou ještě to a to a to, pak tady máme Kirila, ten má to a to a to a vždycky je k tomu prostě strašně dlouhý úvod, jo. Vždycky se cítějí jak šílený machři a ve finále do té budovy vlezou asi tak na 2 minuty, vylezou a potom se baví půl hodiny o tom, jako jaký to bylo. To se mě na tom docela štve, že oni jsou teda jako hrozný drsoni, který se nebojí jít opravdu do nějakých těch hraničních situací. Ale tohle to bych řekla, že docela odflakuju. Jako když tak mi dejte vědět vy, jako jestli vám to jejich podání stačí. Ale já teda konkrétně, když se koukám na nějaký pořady, kde se vlastně jde do nějaký starý budovy, tak očekávám, že se tam projde úplně, ale úplně všechno a že se prostě třeba dozvím jako i něco zajímavého, nebo že ty lidi se opravdu toho nebudou tolik bát a že tam nebudou vyloženě jako jenom machrovat a přitom jako není na co, jo. Třeba já jsem koukala na Menta, ten taky procházel prostě nějakou továrnu a ten opravdu jí prošel úplně celou, ještě s nějakýma kamarádama. A pro mě to bylo zajímavé, jako samozřejmě, že to je jakoby hromada betonu, jsou tam opadaný zdi a já nevím co, ale prostě tohle to mě baví, jo. Ale když ten člověk opravdu řekne, hele, já se jdu podívat tam a tam, jo, a teďka o tom půl hodiny mele, jo, pak je tam chvilku a pak o tom zase půl hodiny mele, tak mě to prostě docela štve, no. To je teda jenom k TV Twix, možná jenom taková kravina, nebo spíš prostě taková zase moje poznámka. A zajímal by mě teda jako váš názor, jestli prostě vám to přijde takhle jako úplně v pohodě dostatečný. A nebo byste třeba taky čekali o něco málo víc. Takže tohle je z dnešní drzí všechno, nebo z pokeců s drzou. A jak říkám, teďka není úplně plodný období na tyhle ty kauzy, ale od čeho máme drzej stalking. Už mám teda spoustu materiálu a možná, že by nějaký vydal i na samostatný video od Týnu Střešničkový, ale tak když tak mi dejte vědět, jestli byste chtěli drzej stalking, anebo radši nějaký speciál od Týnuš. No a my se prostě uvidíme u nějakého dalšího videa, takže se mějte hezky a čau.